Hokejisté Mladé Boleslavy už jsou jen krůček od návratu do Tipsport Extraligy. Důležitý krok udělali v pátek díky domácí výhře nad Olomoucí. Po výsledku 4-1 se Mladá Boleslav osamostatnila na čele barážové tabulky. Já jsem ten minulý zápas nehrál, ale snažili jsme se hodně, viděli jsme, že jde docela hodně. Dali jsme o toho všechno a vyšlo to. My jsme si myslím hráli dobře to střední pásmo a to prostě tady v těch zápasech rozhoduje, protože vlastně vždycky to bylo skoro o gól a prostě každá chyba rozhoduje a když se tyhle ty útoky chytají na tý červený, tak prostě tam nejsou ty nastřelovaný puky a není tam ten tlak od toho soupeře a nám to naopak zase nahrává v tom, že můžeme jít rychle dopředu a rychlý breaky a to se nám dneska povedlo a vlastně vyhráli jsme. K návratu do extraligy mladoboleslavským stačí jediná výhra. My nekalkulujeme, já si myslím, že prostě my musíme zase hrát každý zápas prostě z té super defenzivy, to střední pásmo a furt, vím, že to furt omílám dokola, ale prostě tenhle ten důraz a všechno a ono se to pak prostě vrátí, ale jako jestli myslíme na to, že někde to jako ukončíme nebo to vůbec ne, prostě my jdeme další zápas, chceme vyhrát a nekoukáme se dopředu, to je ještě strašně daleko. Trošku to je znát, ale nesmíme si to připustit a musíme dál získat body a nepocenit to. Mladou Boleslav teď čeká série 3 zápasů venku. V neděli jedou do Chomutova, v úterý do Kladna a v pátek do Olomouce. Poslední domácí utkání je pak na programu v neděli 20. dubna. To už Boleslav může být extraligová. David Klesa, 1. Boleslavská, Škoenergo Arena.